se z naši videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a lidi dneska, pokud si pamatujete, natáčili jsme nedávno jednu takovou mapu s názvem Puzzle Box, tak tahleta mapa vypadá podobně, ale je celá v modrým a máme tady spoustu jiných zase dalších puzzlů a všeho možného. A hned na začátek jsme tady získali nějakou vlnu a vůbec nechápu k čemu. Uvidíme, bude to docela zajímavý, zase dej mě vidět, jak řeším nějaký takovýhle puzzly. A zároveň i nějaký parkour, jak tak koukám, no tak to nedopadne dobře, už to vidím. No, nicméně lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby dej mi řekněme přes 1000 lajků, byl by to vážně super a určitě uvidím, že chcete další takovýhle podobný mapy. Nicméně jdem se do toho dát lidi, já nevím, u čeho mám začít. Třeba například tady, máme nějaký redstoneový příkaz. A tady koukám, ono se to tady nějak place free redstone, there's a way how to get free nearby. Place a redstone block, ok. Evidentně budeme muset schánět nějaký věci, aby jsme tady tohoto otevřeli, jak tak koukám. No, vypadá to tak. Takže musíme ty věci potom dodat tady do tohohle redstoneového nějakého, nevím co, tento noncu. Ok, co je tady toto? There is a sign to know the combination. Combination to get redstone. There is a sign to get know the combination. Ok, which way does this lead? Ok, tak zkusíme teda ten parkour. Uvidíme, jak ten parkour dopadne, protože no... Jak bych to jinak neříkal. Dobře, uvidíme, jak ten parkour prostě dopadne. Musíme se tam nahoru nějak dostat, protože je tam nějaká věcička, kterou asi budeme potřebovat dneska. Takže super, dostal jsem se dál. Počkám si. Jo, jasně, ono se to takhle dává. OK. No. Krása. Nemáte tady nějaký jídlo třeba, protože já bych docela u nějaký jídlo jako si přál, protože přece jenom čuštěrem já mám docela dost málo hápek už, jak furt jenom padám. Jako, nevím, docela pěkný nápad, abych se přiznal, co třeba tady? Oh, vozejk. Tak takhle asi ne. Počkat, já jsem čekal, že bych se mohl někam dostat. Halo? Ne, mě to neprobugne, to je pěkně na prd. Jsem čekal, že by mě to mohlo probugnout, to ono prdlajs, tak nic to. A hlavně jsem i zvědavej, jestli třeba přijdu o věci, když zhebnu, jo. To uvidíme, jak to dopadne. Hele, a pojď. OK, OK, pojď. Ne! Tak jsme to zjistili. Počkej, solve the cube! OK! To víme, že se tak ta mapa jmenuje, to už jsem věděl už předtím, boha. Tak počkat, můžeme třeba něco najít tady, tady máme mozek další, takže počkat. A, můžeme se dostat sem, máme tady nějakýho shopa, no shopa, máme tady nějakýho cápka, co něco prodává. Nicméně, on teda prodává magma cream za crafting table. No teda v podstatě nevím, kde mám sebrat crafting table, dobře, to ještě teda musíme někde nějak vyřešit. Tam máme další teda shop, ten nám teda prodává... Jo, 9 diamantů a dá nám za to blaze powder a tam máme ten krafták, hej, počkej, tam je button. Můžu ho zmáčknout. Prosím, dovolte mi to. Asi ne, nebo já nevím, musím se tam nějak dostat potom. Hele, hej, to se tam musím nějak dostat, neříkejte mi, že se tam nedostanu nějak. Schválně, ne, tudy ne, nějak se tam musím pak dostat. Yes, dostal jsem se dál, co jsem získal? Iron pickaxe. Můžeme tím zničit block of diamond. Počkej, to tam jako mám doskočit, nebo co jako? Vážně. Jo, tak to se mi moc tady jako nepodařilo. Tam se asi nahoru teď momentálně dostanu. Počkej, tam bylo něco, že jump end. Takže já prostě musím přeskočit od tam tuď a jít prostě tam nahoru dál. Tyjo, proč tady musí být ten pitomej parkour? Já nemám rád ty parkoury, boha. Ale jako jsem rád, že jsme se konečně dostali někam dál. Aspoň něco tady můžeme jako dál dělat, tak uvidíme, jak to dopadne dále. Tak, pojď. Tady se musím vždycky... Já se vždycky musím pozastavit a potom normálně musíš skákat dál, protože tam jakoby ten led, on tě trošičku hrozně jako boostne. A je to potom pěkně na prd. Počkej, co to tady dole pod tím? Já to jsou normálně pleníky, to nic. Já jsem čekal, že to bude něco super. Evidentně ne. Lidi, co je tady to za signu? R-I-B-B-G-V. Podle mě, počkejte, možná tyhle ty vlny, tak to podle mě z toho dostaneme ten redstone, tady tamhle ten příkaz, OK. Červená, zelená, žlutá, bílá, OK. Takže červená, zelená, žlutá,
bílá, modrá, černá. Yes, redstone block obtained, nice, ale... Kde je? Kde je ten redstone block? Hej, what? Prej, že jsem ho jako dostal, no ale jako soráč, já ho tady nikde nemám. To je divný nějaký, hele. Nebo jestli někde tam v Česce, jako nebo, já nevím, lidi, já ho nemám. A nevím, kde ho mám ani sebrat. OK lidi, jdeme na to. What? Pravý tlačítko jsem držel jako sviň, já když jsem měl legraci. A hlavně nechápu lidi, i když jsem před chvilkou umřel, z té tady furt nemám nikde ten block of redstone. Já nevím. Nevím, kam jsem ten block of redstone dal. Nebo kde ho mám vůbec hledat. Prostě... Já, co mám dělat? Když počkat, já koukám, že tady ze spoda je nějaká... Ta? Kombinačka zase, to je tamto, co jsme viděli tamhle dole. Jasný. Nice. Už jsem si myslel, že zase něco novýho. Hej, proč do toho nemůžu skočit? Můžete mi to vysvětlit? Dost mi to jako celkem štve, protože to tady ještě k tomu nefunguje, ty kráso. Jenom kvůli tomu, že tady prostě chybí ten redstone. Lidi, já nevím, proč furt se do toho nemůžu dostat. Teďko jsem si před chvilkou házel game mode, abych se zkusil pchouknout, jestli náhodou jde do toho Minecraftového mozaiku se vůbec dostat. Dá, ale musíte být úplně totálně těsně při tom. Já jako nevím, jak to mám vůbec doskočit, to je prostě na prd. Nevím, trošku mi přijde, jestli ta mapa není trošku rozbitá. Nevím, je to jaký zvláštní pocit, protože přece jenom. Tady se mi nedal žádný redstone, ani do ruky se mi nedal žádný redstone. Jediné, co tady mám, jsou tady ty dva krumpáče, který fakt jako nepotřebuju. Další věc, co tady jako prostě já tady chybí mi ten redstone, já nevím. Nevím, jak mám dělat tu mapu už jenom kvůli tomu, že prostě se mi tady ten redstone ztratil. Pěkně na prd. Zase jsem se tam nedostal. A to jsem byl hrozně blízko. Lidi, kašleme na to, prostě já si sem tu takhle skočit a nazdar, jako omlouvám se, jestli to někomu bude vadit, že jsem to udělal nebo neudělal takhle, ale soráč, já tady nebudu hodinu dělat pitomej skok jenom kvůli tomu, že to je evidentně hrozně daleko. Je to fakt divný, když počká, bych asi neměl gimut nulu, že jo. No nicméně i tak bych to měl vykopat, takže to je jedno. Mám dobře, mám diamanty. Parkour again, ok. To už bude trošku těžší, možná tady ten parkour, i když no, nevypadá zase tak těžce. No, tadyhle ten půlblokový parkour, teda už ale jo, celkem, jo, dobře, a? Ha? New redstone obtained. A kde je? You found me, what? Získali jsme šípy a, ok. Dobře, lidi, jsem rád, že jsme v fulzovkách udělali parkour, krom tady tohoto skoku. Ale, vidíte snad, že by se tady nějaký ten redstone dal? Já ho teda tady nikde nevidím, soráč, ale prostě tady nikde není. Když to zmáčknu, stane se něco? Nestane. Prej, prostě mi to vždycky napíše, že se nějaký redstone jenom dal, ale to je všechno. Já nevím, kde to mám sakra sebrat. No dobře. Budeme teda pokračovat, mám tady teda 9 diamantů, ty diamanty můžu dát tady do tohohle ohně. OK. Když dám oheň sem, you can buy blaze powder in the shop. Když dám oheň sem, co se stane? New redstone obtained. Ale jaký? Tak se tady nic nedalo. Si ze mě děláte tady někdo srandu, nebo já nevím? What the f? OK, řekněte mi, co můžu dostat tady od tohohle cápka. Jo, tady potřebuji ten krafták. A to taky nevím, sakra, jak mám sebe ten krafták, když tady nemám žádnou věcičku boha. WTF? To je jediný krafták, co je také tady, ale tady je ten button. Na který došáhnout, počkej, já ne, že bych neměl došáhnout, nebo musím trefit. New lever obtained. Schválně, lever se musí dát sem. Ale kam se mi ty věci dávají? Můžete mi to lidi vysvětlit? Já nevím prostě kam se ty věci dávají. Totálně je to celkem štve. Protože přece jenom já jenom ty věci musím od někud vzít a někam je dát. Ale jak je mám sakra od tam někam dát, když je nemám prostě vůbec. Teď není žádná čestka. Co to sakra je?
Dobře lidi, tak teď jsem se koukal na tu stránku, kde ten cápek právě dal tu mapu. A tak nějak jsem zjistil, že tam píšou lidi i komentáři o tom, že prostě ta mapa je rozbitá, že vám to nedává bloky, nebo že prostě to nějaký fakt jako rozbitý. Takže se ani nedivím tím pádem, že nám to ty věci nedává. Měl jsem pravdu s tím, že to je rozbitý. Tím pádem, já si tím pádem hodím Game Mode jedničku a mě to tady teda má hodit nějaký ty redstony. Takže my jsme získali 3 redstony, pokud se nemýlím. Takže si jenom jeden, že jo? A pak si vezmeme jeden lever, který my jsme získali. Takže já hodím ten redstone asi takhle sem. Place free redstone, there is a way to get free. Ano, to jsme my získali 3. To máme. A dále, co bychom teda měli získat, tak jsme tady sem měli dát, tak je lever. Což je tady to. Nechápu ale k čemu nám to tady bude. Takže já to zapnu. Tak by to mělo potom snad nějak fungovat. Nebo já nevím. Nicméně dobře, co by nám tady ještě mělo teda scházet, nebo lever se možná dát sem. Víte co, já ten lever možná dám spíš asi sem. Možná ho bude moc jako podle mě i ničit, ale to je jedno. Když ho dám sem, stane se něco? Když to zapnu schválně? Jo. No jasně, ale počkat, já se ještě kouknu. Redstone block obtained, ok, co jsme teda získali, redstone obtained, takže soráč, ne, omlouvám se, tady jsem udělal chybu, my jsme získali redstone block jeden, takže ten redstone block hodíme sem, a co se bude, jasně, ten redstone block to tady teďko zapne, a potom se bude moct jako tady nějak něco dít, jo. No. Jasně. Asi chápu lidi, co máme teď komentálně udělat. Musíme sehnat ještě teda jeden redstone a zároveň ještě musíme teda sehnat crafting table. Jenže tyhle ty dvě věci teda totálně teď nevím, jak mám sehnat. Protože já nemám žádný věci, žádnou jakoby, nemám vidět ten iron pickaxe, že jo. Sakra. To bude ještě těžký. Lidi, ať se koukám, jak se koukám. Já prostě nevidím, jak se máme odsud dostat. Už jsem to tady dokonce i prolítával game modem. A nevím, co mám dělat dál. Prostě nevím, jestli to je fakt jako rozbitý, nebo jestli prostě tady je nějaká chyba. Já fakt nevím. Omlouvám se, že tady lítám game modem, ale prostě tahle mapa je fakt rozbitá nějaká. Takže to asi uděláme tak, že normálně, jako kdybych ty věci dostal, kašleme na to, prostě ta mapa je rozbitá, nebudeme se s tímhle tím piplat, normálně si hodím krafťák. Hodím krafťákem, já to tady s tím vyměním, získám magma cream. A magma cream teda hodíme sem tady do tohohle, uvidíme co se bude dít. Šup. Lever obtained, dobře, získali jsme teda další lever. Ten lever můžeme teda hodit momentálně sem. OK, tím pádem my jsme to tady zavřeli. Ale potřebujeme ještě teda získat někde nějaký jeden redstone. Ale to mi řekněte sakra kde. Tady není nic. Opravdu tady není nic, odkud by se to dalo získat. Takže si prostě asi ten jeden redstone tady takhle krásně dáme. A bačkám. Uvidíme jak to dopadne. Ano, je to otevřený. Nice. Jdeme dál. Voila. Completed, made by Lens Place. OK lidi, jako přišel jsem na to, jo, ale dost mě teda štve to, že ta mapa byla takhle jakoby bugnutá, že to prostě v podstatě bez toho, aniž bych to prostě takhle dělal tímhle tím game modem, tak to dělat ani nešlo. A fakt hodně lidí to tam psalo. Takže omlouvám se, ale bohužel jsem si vybral špatnou mapu. Nicméně, doufám, že se vám video líbilo i přes tyhle ty problémy. Pokud jo, určitě dejte like, my se uvidíme příště a zatím. Čau.